Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho Gabriela. Dobrý večer, diváci. Všechny vás zdravím srdečně a těším se, že jsem znova tady. Nevadí, když ti řekne jenom Gabriel? Nevadí, můžeš mi říkat Gabrieli. Jo. Nevadí mi to. Nemám žádné jiné jména. Víš, Gabriel. Diváci se tě vyžádali, ano? Že prej už si moc chyběl. To jsem šťastný teda. Mm-hmm. Velmi šťastný. Divákům děkuju samozřejmě. Já jsem jim těžko vysvětlovala, že jsi minule nedojel. Minule tam byla nějaká zácpa. Měl jsem nějakou záležitost, co aj tam bylo nemoc vlastně, takže se nemůže dojet. Nevadí. To mě mrzelo, no. Tak to teďkom doženeme. Teď to doženeme určitě. Takže teď se pokusíme, já se pokusím dozvědět maximum informací od tebe. No. Tak předat diváku maximum informací. Tak pojďme na to, aby diváci věděli. Takže jak jsi se měl v létě a jak jsi vnímal tohle transformační léto? Transformační léto. Tak především, moje léto bylo zase práce, záležitosti, že jo, rodina, pohoda, klid, ale hlavně teda nějaké cestování někde, tak to nebylo. Vůbec to uteklo strašně rychle, že? Nebyl na to čas. Uteklo. Jo. Já mám pondělí a najednou je neděle. Telefonáty, že nevím, kolik je hodin a kdy jdu spát. Takže u mě to, já nepočítám jak dny, týdny, tak u mě to strašně rychle letí, no. Takže no tohleto, u nás taky, nic si z toho nedělej. No a zvlášť vlastně tohleto jsem se vyhýbal těm vedrům, to je jasné. Že mi to nedělá dobře ty teploty, vlastně ještě po té operaci, tak ještě mi to vadí. Tak musím počkat, no ale nějaká zahraničí, ne. Doma jsem. A jak jsi vnímal energie? Byly pro tebe těžký, náročný, nebo naopak? Ty myslíš, že energie, které přichází vlastně na planetu, viď? Ano. Tyto energie. Přesně tak jsem to i mezi lidmi. Ano, a obzvlášť to léto bylo náročné docela. Hlavně srpen. Hodně náročné. Já tvrdím, že ty energie nejsou jenom energie Matky Zemi. Ano. Určitě. Ale že vychází vlastně i z toho vesmíru, i spoza toho vesmíru, což jsou vlastně úplně rozlišné světy diametrálně, ano? Takže řekneme ty duchovní krásné světy, které jsou, co lidé ani neznají, co ani tam nikdy nedopluje nikdo. Ani vesmírem, ani po vodě, jo? Tak tam od tam vlastně přicházela celou tu dobu ta energie taková a vidíš to sama. Že nejenom, že se tu udržovalo to napětí, jo, ta zloba, temnota, ty válečné stavy, že jo? Vidíš to teďka v tom Libanonu třeba? Ano. A pořád, když vezmu aj, co se děje vlastně Rusko a tak dále. Ale viděl jsem i to, že ta proměna byla hlavně i v tom počasí. Jak jsem to viděl, jo? Ty obrovské deště, ty katastrofy, vichřice, tornada, to ještě bude teď chodit na ten podzim. Ano. Ale je to proto, že se to čistí. Jo? Já řeknu, Bůh to vidí, co to lidstvo dělá, činí, ano. A lidé chodí a nadávají to a tamto. Není to o politice, není to o ničem jiném, ale je to o lidech. Někdo nadává na Boha. Ano, za to může Bůh, že to nás trestá. Ne, lidé se trestají sami. Ale ty energie, které byly, tak já říkám, že byly energie takové, že rozdělovaly vlastně ty lidi a národy. Jo? Ty silné energie duchovní lidi, co jsou velmi duchovní nebo zbožní, tak ti přijímali vlastně ty obrovské paprsky těch archandělů, jo? Kteří nedělají tak, že ti dají paprsky, když je potkají na ulici, ale vyšlo to prostě konkrétně do nějakého státu a určitým lidem se to přichází, ty energie. A oni to cítí. Jo, mají nižší tlak, točí se jim hlava, není jim dobře, někdo je furt unavený, ano, a někdo chce zase tamto a vymýšlí, že jo? A pak jsou tam energie, které přichází právě na ty bytosti, které mají stále v sobě takové ty temnoty, tu zlobu, zášť, žárlivost, sobectví, majetky. Tam se to řeší v tomto roce nejvíc. A to přijde ještě na konec roku. Jo? Takže lidé zaměření tady na tyto struktury, jak jsou majetky a pýcha a ta nedokonalost, prostě, že uznávají jenom sami své hodnoty a sebe, nepochválí druhého, nepřibírají ty lásky plné cesty druhých, ani těch duchovních činitelů, tak ti dostávají ty paprsky zase jiné. Čeho? A zrovna tam, kde oni pobývají nejvíc, tak tam jsou ty katastrofy. Viděla jsi ty povodně všude, že? Ty jsou momentálně samozřejmě na východě, v Čína. To tam je, a i ten Vietnam, úplně Japonsko. Všechno. A tak, jak jsem říkal, že to budou úplně rozlišné povodně, obrovské, které tu nikdy nebyly. Potvrdili to i v televizi, že? Ta Čína, Indie. Proto říkám, nedávno jsem to říkal ve svém vysílání, že spadne i ten Notre Dame. Chrám, jo? Co kdysi hořel.
Ano. To mi andělé odkázali, že to máme říci lidem. Že chrám Notre Dame, který hořel kdysi, tak už jenkrát jsem dával proroctví, že tam budou 4 andělé a že bude hořet ten palác. Stalo se, že? Jak jsem to dosílal. A sám teďka vidím, že on vlastně úplně celý spadne. Nemá tu byt. Je tam temnota, nemá tu byt. Ovlivňuje celou strukturu vlastně Evropy. A spadne samovolně nebo? Jo, zboří se, spadne. Jo, tak jako pán Ježíš, jo, bořil paláce hodnostářům a kněžím. Takže tak to bude tamhle, jo. Ale také jsem viděl i ten Vatikán. Lidi mi teďka hodně píší na to. Třeba spadne energeticky. To zlo, co tam je, tak se zbortí. A fyzicky zůstane stát, víš? Ano, ale to, co je dole pod Vatikánem, ty kilometry, štoly. Velkého temna, ano. Temnot spisů, dokumentů a hrozných věcí, tak toto celé bude zničeno. A už je se stane tak to. Ještě letos? No to nemusí být záplava nějaká. Proto říkám, že i takové ty sopky, které kdysi třeba nevybuchovaly, nebo měly dlouhou nějakou představku, třeba i 500 let, tak se začnou provouzet. Jo? A není to strašení. Někdo řekne, ten Gabriel straší. Ne, je to pravda. Stane se to. Jo? To jsou ty energie. Čili když to přeložím, tak ten do češtiny, tak ten zásah světla se zintenzivňuje, zesiluje. No, zesiluje. Prostě světlo daleko víc působí tady na planetě, než temnota. Tak. Ta temnota vlastně, když to rozdělíš... Že světlo světelní přitvrzují. Jo, 70% je světlo. Mm-hmm. Jo, to jsou anděle, světlonosiči, Bůh a tak dál. A jiné dimenze, vlastně kde je ta astrální rovina, ta láska. Jo? Mm-hmm. A pak ty paranormální světy taktéž. A potom světy pod námi. Někdo řekne, Země je kulatá, jádro, nic jiného tam není. Není to pravda. Když půjdeš úplně hlouběji, je třeba byl ten Kolský vrch, pamatuješ? V Rusku je dělali ten Kolský vrch v 70. Tak se dostali na nějaké hloubky možná 3000 kilometrů, zastavili to, že tam měli zvuky z pekla. Jo? To není peklo. Tam už jsou jiné světy. To samé, když oceány, jak jsou hluboké, ano, nekonečné, tak když se dostaneš na dno některých tichý oceán, tam je ten průsmyk, tak vejdeš do jiných světů. Pamatuješ si film, kde ten potápěč padal dolů a zachránili ho mimozemšťani ve světelném korábu a vzali ho do toho světa? Co to je za film? Nevím jméno. Aha. Tak to je podobné, to je starší film. Aha. A skutečně, kdyby si se dostala, což se nedostaneš, ty jako člověk, na dno, tak propluješ a vidíš tam úplně jiné světy. A i Antarktida, že? Jak je ledová stěna obrovská, kdo nikdo neprojde, mají to zakázané. Proč to mají zakázané tam mít? Proč, když tam jdou věci, tak musí mít všechny zuby zprávené a vytrhnuté zuby moudrosti. Nenapadlo tě to? Ne. No. Tak všichni vědci, odborníci, kteří jsou jenom na kraji Antarktidy, ano, co jsou tam mají různé energie, tak když tam chcou být, musí mít vrtnuté zuby moudrosti. Je to pravda. Ale proč? No já jako vědci říkají, že tomu nerozumí nebo nechápu ten smysl, ano? Ano. Nebo krční mandle a tak dál, jo? A nesmí trpět žádnou migrénu a bolestmi hlavy. No tak je tam důvod, že? Protože to je jiný svět, ta Antarktida. Tam jsou silné energie, úplně dokonalé. A co s tím zuby moudrosti mají co dělat? No ty nesmíš být chytřejší, jak tam ty bytosti, ano? Proto si dělám srandu. Jsou tam bytosti, že jiné? Mm-hmm. Ano, ale nejsou to lidé. Dobře, ale proč nesmí mít zuby moudrosti? Protože zub moudrosti je největší energie každého člověka. A největší zátěž. Vlastně i na srdce. Je to pravda. Proto ty zuby moudrosti musí jít ven. Ale v té energii, ta Antarktida, kdyby se tam dostal, kam nemá, tak ho to může zničit, ano? Může tam chytnout silné bolesti do celé čelisti, záněty a tak dále. Půjde mu to do celého oběhu. A kde tam má doktory, když tam je třeba půl roku? Nesmí mi ty zuby moudrosti, je to zakázané. Působí energie silná na toho člověka. Jo, jak kdyby na to někdo tlačil stěnu. Je to stejné. Je to pravda, jedno se to odhalí. Já totiž nad tím přemýšlím, já teda mám všechny 4 pryč. No. Nepotřebuješ zuby. A někdy, když hodně pracuji s energiema, tak mě přesně ty místa bolí. A mám tam přímo záněty, když jsou to extrémně silné energie. Tak nad tím teď přemýšlím, že to dává smysl. No, zub moudrosti je zbytečný. Není na nic. Já mám už teda dávno pryč. No jasné.
Takže... A za nějakým zvláštním záhadným způsobem jsem o něj přišla, teda, než bych dostala jako, přes pusu, to ne. Ale někdo si to nechá a vlastně ale... potom ho trvají a zlomí mu toho třeba čelist. Jo? Ten zub může být aj položený. Ta osmička, špatně položená, zlomí mu čelist, že ten doktor se dostalo. Nepotřebuje zub modrosti, k čemu? To je navíc. Je to zajímavý. Je to pravda. Nikdy jsem na tě nepřemýšlela. Je to pravda. Říkám, že ta Antarktida ta je dlouho v tom oběhu, kdy je sledovaná vlastně dlouho. Já řekl, že ona už je miliony let. A ty máš samozřejmě taky všichni pryč, viď? To zuby modrosti, jo, no. Mám pryč, no. Všimni si teďka jedné věci. Ano. Energie, které působí teďka, já řeknu na Evropu. Ano, tedy na nás všechny. Tak co vytvoří? Největší výskyt teďka závisti a zloby. Lidé jsou jak pomatení. Nadávají, pomlouvají, uráží, udávají a mají z toho radost, že? Ale všechno anonymně. A ty anděle to vidí. Mají tvoje jméno. Jo, ty jdeš udávat? Počkej, píšu si, ano. A za 5 roku se ti to ukáže, co jsi dělalo. To je ta zlá energie. Ty temnoty, tady, co stále drží, tak jsou převýšit světlo, pořád válčí. Ale archanděl Michal je tady pro boj se světlem a dává to pryč, ano. Ale když vidí, že ty národy, třeba jak se to teď děje, válčí, nebo že jsou proti sobě lidé, bijou se, zabijí, tak to vidí, že chce ta temnota převyšovat procenta. Ano. Ale nikdy se to nestane. Nebo Bůh je láska, věčný. Takže ta temnota bude poražena. Já už říkám tento rok. Proto říkám, že to, co je teďka, tak ty lidi to cítí. Jo. Někdo jde do obchodů a je úplně zdravý ten člověk, i fyzicky, ano. A najednou chytne paniku, že? Úzkost. A utíká domů. A za 2 dny mu doktor řekne, že má panické ataky. Nikdy je ani neměl. Jo, nebo depresi. A to jsou zase ty energie, které tady toto čistí a odvádí. Ano. Ty stejně můžeš chytnout, to je stejné. Půjdeš do, řeknu, do autobusu, ano, ráno, kdy ty lidi mají různé energie. Někdo je naštvaný, někdo je nevyspaný, jo, a tak dál. A kdyby ti každý z těch lidí podal ruku a zmáčkl ti ruku a držel ti sekundu, předává ze sebe k tobě něco. A jakmile tam je špatná energie, i choroby, má šanci, že ten tvůj den bude úplně ve stejné tísni, jako mají oni. A nechá to v tobě. Nebo ti dá zrovna nějakou přetělenou duši. Lidi to neví, nevidí to. Ale může jít sobě i 2 a 4 duše. Převtělené, co šli k tobě. Protože využívají slabochu, využívají jedinců, kteří jsou psychicky dole, ano. A kteří se pořád bojí. Čím více se zamýkáš a uzavíráš, tím více tě najde ta temná energie. To je zvláštní. No to není, to jsou její energie, že jo? A čím více si do toho světla... Strachy to jsou její energie. Přesně. A k Pánu Bohu, tím více si chráněna. Vejme si jenom ten covid. Ten covid byl tak naučený, že on si vyhledal vlastně lidi, kteří byli slabí, kteří se ho báli. Toho živilo. Jo? Všimni si, jak vletěl příklad do Ameriky, ten covid. To bylo jako tornádo. Zabíjel tisíce lidí, že jo? Statisíce lidí. Jo, to tak? To samé v Itálii. Tisíce lidí denně umřelo. Tam měl sílu. A zvětšoval se, že ta koule. A potom šel dolů a padal, ne? A věděli, že s něho budou další a další kopie. Ale už ne tak silné. Ale ta první vlna, co to byla, tak to byla vypuštěna zbraň. A na tom budu trvat, i kdybych se měl soudit. Covid je biologická zbraň. Trvám na tom. Hodně lidí mi to dá zapravdu. Víte, to přece šlo? No to šlo. No oni neřeknou, pojďme vytvořit válku, potřebujeme snížit počet lidí na planetě. Je nás tady 8 miliard skoro. Jo? Bez nějakých 200 tisíc. A proč? No suroviny, potraviny, voda. Ano? Všechno je to nesmysl. Vody je dost i potravin, že? Všechno šlape. Ale pojďme snížit populaci. A jak ho snížíš? Tak se ustanoví obrovská komunita těch pohlavárů, kteří si sednou, řeknu, já nevím, ve Washingtonu a řeknu, dobře, uděláme tady tu nějakou takovou chřipku, ta nám pomůže. Ale pozor, dáme vakcíny, ano. Aby lidé to dorazí. Tak, nechtěl jsem to říct, ale je to pravda, že? A ty lidi, když se báli, tak co?
Když někdo řekl, že máš covid, řeknu příklad, ten člověk, když měl 70 roků nebo 80, se začal bát. Psychika ho ještě vybourala víc, ano. Teď vnímal, že nemůže dýchat nebo že má velké horečky. No a umřel proč? Protože byl psychicky na dně a neměl léky. Ty doktoři měli okamžitě zahájit léčbu, antibiotiky, a měl ten pacient byl v nějakým lékařském středisku. Třeba v lázni, měli byste najít lázně a tam dát všechny ty s covidem, aby se o ně starali, že neudělali to, že? Takhle to bylo v plánu i psychiatrické léčebny, uvolnit pro ty pacienty s covidem, nebylo to, že? A pak vidíš další lidi v televizi, kteří tě straší ještě víc, že? No připravte se na mražáky. Ano. Tak ti lidi to tak brali, Alžbětko. To je čistá pravda. A proč má někdo mlčet? Tisíce lidí po světě to ví už dneska. Tak pokud tento rok vláda temná opravdu skončí? Končí. To znamená, že musí padnout vlády? To je, když se... A nebo zůstanou a padne jenom to temno? A, ne. A vlastně... Když vezmeš tento rok, ano, a následující rok, který končí pětkou a dvojky, že jo? Tam já vidím to povstání, ano, těch států. Evropa. Tvrdím, že do 3 až 4 roků bude komunistický režim ve 3/4 Evropy. Padnou všechny ty opony těch. Chce to ale specifikovat, spousta lidí mi právě psalo, jestli můžeš vysvětlit divákům, protože ty to tvrdí, že nastane znova komunismus. Jestli můžeš vysvětlit divákům, jak to vlastně myslíš, protože někteří jsou z toho velmi nesví, když to řeknu hezky. Ale on to nebude takový komunismus, na který jsme tady byli zvyklí. Ne. To bude jiný komunismus. Ale já to tvrdím. Jasně, ale zkus to popsat, jaký komunismus myslí, že to není návrat toho starého systému. Můžeš to vysvětlit? Jestli někdo si myslí, že bude komunismus 50. let, nebude to pravda. No, určitě ne. To bude takový demokratický... Ani to není možný s naším myšlením. Sociální komunismus, že jo? Tudíž, tvrdím, cestování normálně do zahraničí. Jestliže máš konta, jsi podnikatel normální. Budou podnikatelé, živnostníci, hospodáři, zemědělci, všechno bude dobré. Nikdo nikomu nic nebude zakazovat. Jediné, co se tu změní, je ten systém, že ten stát nebude vydávat něco ven a brát zvenku. Bude to jiné. Jo? Tak jak to bylo s těmi komunistou. Budou pro chránit nás tady. Sebe. Ano. Tak. Ale bude se zvedat vlastně to zemědělství. Já říkám, že na úrovni bude i lékařství, protože když si to vezmeš, Československo, když vezmu 70 let zpátky, bylo 5. nejlepší na světě. Mm-hmm. Právě v hospodářství a všem. 5. na světě. A průmysl tady dneska byl obrovský. Kde? No, nebudu říkat, měním slovo. Takže tak to je. Takže ten komunismus bude takový, jako že bude skutečně založený na té lásce pro ty lidi, tedy zdravotnictví, děti, školství, bydlení, tábory, lázně. Sníží se to, aby lidé neplatili ze svých KPS. Ano. Sníží se kriminalita. Tyto věci, to je tu potřeba. Bezpečí státu a tak dále. Nebude tady k nám cestovat nikdo z Liberie 500 000 chlapů, ano? Za to v kama. Už se to nestane. Toto dovolili vlastně tyto vlády. Ano? A z toho nic nemají, že jo? Obírají vlastně svoje občany o živobytí, o všechno. A ti, co tu přicházejí, ti uprchlíci, nepřicházejí v lásce, ale přicházejí k bojům. A dělají zlo tady, že? Chovají se tady jako doma. Ty, kdyby si přišla do Liberie a šla s alkoholem po ulici a koukala tam po lidech a nadávala, kopala někde, tak tě zlikvidujou. Obzvlášť jako třeba já jako žena v Afghánistánu, tak by přišla o obě dvě ruce, protože mám na tom ozdoby, dejme tomu lak na nechty, a oni by mi usekli prsty, protože to nesmím vůbec Afghánistánu mít. No, ani ukazovat na veřejnosti. Sudán stačí. Jdi se tam projít plavka na pláž. Nezahalený. Tak ty vyhodí. Ano, někdo tě... V tom nejlepším svém smyslu, teda v nejhorším. No jasně. Tak, že by... Oni ty lidi reagují, ale i Řeci jsou takový. Řeci mají svoje komunity, že? A Řekové, já říkám, to je jako dobrý národ, milosrdný, ale oni mají svoje také životní úlohy. Chlapi si jdou večer sednout do svých hospod, restaurací, kde kouří ty své dýmky, ale ženy tam nevidíš. To taky všude nevidíš. Jo?
Ale já tvrdím, že vlastně tady toto, co je teďka, co tu přišlo, s touto vládou je úplně špatně. A každý druhý Čech to ví. A čeká na to, kdy to končí. Mají toho plné zuby. Protože i naše a budoucí děti budou platit ty dluhy, které teď jsou velké, obrovské. Také dluhy tu nikdy nebyly. To za prvý a ta likvidace všech možných rezortů, no, to bude taky stát nějakou dobu, no, když se to dá do pořádku. No. A koho tady drží ta temnota pořád dokola? Válečná energie, ano. Další takové energie, jako jsou exekutoři, komory, toto vůbec nepatří. A za nové vlády, jak tvrdím, že Československo bude, to bude jenom minulost do albumu v muzeu. Ano. I tato vláda se zapíše jako nejhorší vládou v Česku. Oni to netuší ještě, ano. Ale je to pravda. Nejhorší. Tak to říká skoro každý druhý člověk, no, že horší jsme neměli. Podívej, jak mluvil Fidel Castro, že jo? Prezident Kuby. Co tvrdil? Tady do této země nikdy nevkročí kapitalismus. Tady bude jenom komunismus. Víme, co děláme, nestarejte se nám to, že? Reaganovi. A Reagan koukal na něho. No jasně, si to tam drží, že jo? Stejně to máme Čínu. Myslím, že Čína si nechá dělat někde bordel s někým? Ne. To je největší stát. Já říkám, že Čína je největší stát, ale hlavně také nejsilnější. Není to Amerika. Je to Čína a Rusko. To je největší sila. A oni se bojí. Všichni, že jo? Vědí to. A proto teď otravují a chodí a každý den straší lidi válkou, že? Buď ukážou jaderné hlavice, že vytahuje někdo, ano, čistí, nebo že připravujeme, že jo? A je to hloupost, je to blbost, je to výdělek médií. Schválně ty lidi straší, jak to bylo v covidu. A nemají toho ti lidi plné zuby? 3 roky je otravili s covidem, že jo? Teď si vem, kolik lidí se zadlužilo. Finančně spadli podnikatelé, hodně tisíc lidí krachlo. Byli furt doma, že jo? Podniky jim krachovali, každý se bál, jo? Kdy neměli ani na jídlo, půjčovali si furt peníze. Neměli jak vydělávat. Všechno zdražili, že? I tu blbou rožku za 50 korun. Toto je špatně a bylo to špatně. Já jsem tenkrát, to musím teda říct veřejně, když začal covid, já jsem informoval média a řekl jsem, k Vánocům přijde na svět pandemie obrovská, tak jak to bylo kdysi, ta španělská chřipka. A přijde už do Česka i, ano. Název pro vás je chřipka, která bude zabíjet. Ale pozor, budete umělé. Na výročí 100leté pandemie. Já to dal na Facebook, ano. No já jsem byl hotový. Během 5 minut, 500 lajků, možná 400 sdílení. Během 5 minut. Pravda, ano, budoucí. Jsem to stáhl, ten Facebook mi okamžitě informoval, že to mám vyhodit. Tak jsem to vyhodil, ano. Stáhl pryč. A lidé si to pamatujou, ti, co mě viděli. A řekl jsem, že se to stane. A že se stane také to, že všechny státy, všechny země, to pustí volně do světa. Domluvené. Ano. Kdyby to tak nebylo, Žbytko, okamžitě by Češi zavřeli hranice, že? Ty nepůjdeš do zahraničí, ty nepůjdeš ze zahraničí do Česka. Dokud nebude vyřešena situace. Ano. Ale ne, to tralala, jezdili sem cizinci, podívej taxikář, první v Praze má covid. A už to jede. A vozili to tady vlastně klienti. Říká se jim klienti, to byli lidé najatí, kteří to vozili sem. Byli nakaženi a roznášeli to. Nejenom u nás. Anglie, Amerika, všude. Všude to bylo. Nespomínáš? Vzpomínám. No, to nebylo jenom tak, že Čína snědli psy, anebo jak to tam tvrdili, ano, netopíři. Ne, to bylo pečlivě vymakané. S tím, že dostali všichni to, co měli a rozváželi to. Po světě byly Vánoce, že jo? A Čína má zvyk, Číňané jsou zvyklí, na vánoční svátky, nový rok, cestovat po celém světě. A oni ti přijedou a jí na Slovensku třeba, řeknu, do Prvíze, ano. Číňan. Takhle to roznášeli, Alžbětko. Je to pravda? Jo, jo. A pamatuj si, že hodně lidí to ví. I ti nejvyšší. Ale jsou potichu, že? Dneska už nejsou, dneska už o tom mluví veřejně. Jo? A takhle se to udělá. A já jsem tenkrát psal dopis vládě. Nikdy je žádná odpověď, že mají zavřít hranice. Že to bude silné, že to bude zabíjet. A že ať uzavřou hned hranice a zastaví to nebezpečí pandemie v Česku. Neudělali to.
Kde mám odpověď nějakou? No vidíš to. Média chcou jenom zveřejnit to, co chcou, že? A proč to tak drželi a nechali to pustit až sem? Uvažuj nad tím. Reálně. Tak já myslím, že ta odpověď je v nás prostě jasná. Mám pravdu, že jo? Vždyť to bylo záměrně. Záměrně. Aby nastartovali novou ekonomiku, jenže se jim to poněkud vytratilo z rukou. Trvalo to déle, než čekali, že? Domluvené to bylo. Bylo v roce 2008 v kongresu domluvené v Americe. Bylo tam více těch činitelů, ano. Vytvoříme tedy válku, která sníží trošku populaci a nastartuje nový systém ekonomiky a tak dále, tak dále. To ještě nevíš, kolik hodně věcí je za dveřmi. No dobře, ale my se nezhodli, tak řekli dobře. Nebude válka, vytvoříme biologický útok, nějakou pandemii. Bude 100 leté výročí, pojďme do toho. A stalo se to. Minimálně 10 000 lidí, kterým jsem to řekl předtím, než se to stalo, mi to potvrdí. Že jsem řekl, počkej, do Vánoc to přijde. No je to pravda. A to bylo, Gabrieli, chceš, že tě zavřou? Nemluv nikde, toto. To bylo. To tak bylo, ale všechno. Tak, lidi to znají, že? No. Ale andělé nyní jsou velmi ve velkých počtech na světě a právě to, co se děje, je to, že je dávají pryč ty temnoty a lži a úpadky. A budu to zvedat, že? Jestliže ty jsi byl podnikatel a zkrachoval jsi, tak půjdeš nahoru. Jedno jestli za půl roku, za rok, ale půjdeš, vrátíš se. Jo? A už máš tu závěs, oponu, kde tě chrání ty anděle a kde říkají, bude to v pořádku, vrátíme ti to. Jo, bylo ti ublíženo? Napravíme to. Je to tak. Takhle to funguje prostě. Všimni si toho. Takže co se chystá teď na podzim? Teď právě na podzim. Co se máme připravit? Na další povodně? Povodně ne. Ty byly teď, jak jsem říkal. Ano. To, jak jsem hlásil, že tohle to budou také obrovské povodně po celém světě, ale že to zasáhne velmi silně, to se stalo, to je to čištění. Teď právě na podzim přijde do toho světa a zase to začne vlastně světem, ano, i Afrika, Indie a takové ty státy, ano. I Británie bude zasažena hodně, jo. Čím? No to budou ty zemětřesení. Zemětřesení? A obrovské tornáda. Když řeknu tornádo, které vyvásí čtvrtou stupnici, to je hodně velké, že jo? 5F je nejsilnější, jo? Mm-hmm. No a co když přijde tornádo? F6, kde ani nemají to číslo. Rychlost větru 500 km v hodině. 600 km v hodině. S obrovitým objemem. Tak srovná cokoliv. A to má přijít teď na podzim. Já tvrdím, abych nestrašil ty diváky. Já tvrdím, že bude více tornád najednou a že skutečně v jednom státě a nebude to jenom státy, kde jsou časté tornáda. Víš, někdo řekne, to je tam furt každý rok ty tornáda, jo? Ne. Bude to právě přicházet tam, kde to nikdy nebývalo. To jsou ty změny podzimní, ano. Čili tím tornádem se jakoby čistí jo. Zhlukuje negativní tak. Energie a odvádí se pryč. No ale zase, že jo. Ale samozřejmě to postihne většinou ty nevinný. No ano, ale neděláme to my lidé, že? Hmm. Nedělá to Bůh. Je to příroda a dělají to lidé. Jak se chovají v přírodě i k sobě. Ale těch tornád bude více, jo, řeknu. Bude jedno tornádo, ale přijde třeba trojité tornádo, což je nevídaný věp, takový, ano, síla velká. Jako ty silné supercely, jaké ty kroupy padaly obrovské, jo? A rychlost větru. To ti stačí a máš dost. Prostě, když to vidíš tu škodu potom, tak máš dost. Teď to bylo i teďka si všimni, že to, co se stávalo teďka ty povodně, tak nebylo tam životu hodně zmařeno. Všimni si. Nebylo tam hodně životu. To třeba, když pamatuješ to zemětřesení v Mexiku, 85 tam bylo možná nějakých 200 000 mrtvých, že? Nebo tsunami, že bylo v Kajsku. Hodně mrtvých. Ale to je právě to, co říkám, ten podzim. Los Angeles, Texas, ano. Vlastně Amerika, že víš. A i ta Kanada, někdo řekl Kanada, Gabriel. Jo, Kanada taky. Indie. Ale Francouzi to odnesou. To čili zemětřesení tornáda. No ano, tyto situace, úplně těžké. A to přijde tak rychle, že to nebudou vědět ti lidé. Meteorolog ti to dokáže nějak vypočítat, jo? Ale pozor, nemá zatím 100% hranice jistoty. Nenapíše, že určitě přijdou, ano, tornáda. Jsou možné, všimni si, že to píšou. Kryjou se, jo?
Ale já tvrdím, že budou velké. Já to viděl. Já to zapisuju, pořád to zapisuju do té svojí knihy. A vím, co se stane. To znamená, že pro mě taky je těžké to říct do veřejnosti. Jo, ale musím. Mám to říct. A možná tím zachráním životy. Že? Když jsem řekl, že budu se přesouvat skály a budu padat obrovské masy skal, to někdo se taky usmíval. No stálo se to teďka, že hodně. Ukazovali tady v televizi. Ty tuny horniny, jak zasypali vesnici. Neutečeš. No a teďka k tomu, vlastně k těm vichřicím, a to budou silné bouře, a hlavně bude v tom, že budou zvedat ty oceány moře. Tam budou ty proměny teď, jo? Tam to bude. A tím pádem stačí obyčejné podmořské zemětřesení. Jo, jedno kde. Kde pohne tektonickými desky. A jedeš. Zvedne se ti vlna tsunami 60 metrů. Jak utečeš? 800 km v hodině rychlost. Máš šanci? Když tam byli 100 000 lidí u pobřeží a je to rozlehlé kilometry? Jak utečou? Proto ty proroci různí a média, které to mají jako já, by měli to hlásit, že jo? Měli by to dávat. Však i za krále to tak bylo, že? Že byli rádi, že měli taky lidi. I Nostradamus byl uznávaný, že? A chránili ho. Je to pravda, prostě má to tak být. Aby se ta planeta očistila a vlastně do těch Vánoc se to sklidnilo a šlo to v novém roce úplně jinam. Má to tak být. A co Česká republika? Jak na tom bude? Tak tady... VIP salonek. Nejsme VIP salonek. Plus Slovensko samozřejmě. Jo, tak. Česká republika i Slovensko. To v případě ano. Je to dobrý už byt. Je to dobrý. Tak jo. Ale pozor. I tady jsou sopky, že? Nečiné. Na Slovensku, Česku jsou tu sopky. Lidé to ani neznají. Jo. Myslím si, že to jsou jenom přehrady rybníčky. Blbost. Ale i tady můžou vznikat vlastně zemětřesení. Nebudu říkat 6, 7, jo, stupnici. Ale můžou být třeba 3,5. Tak můžou být. Můžou sem dojít. Je to pravda. Taková rezonance. A většinou bych to viděl i v takových vlastních místech. Já řeknu třeba, jak je ta Jižní Morava. Jo? Severní Morava. I tam. Proč se teďka posíde, protože ta Severní Morava neustále odnáší? No, i ta Praha. Ano, někdo řekne, Praha ne, to je v pohodě. Není to v pohodě. I tam. Jo. A vem si, že ono stačí, když začne nějaký hurikán, tak někdo řekne, v Česku to není možné. My jsme to viděli loni, že? A kde, nevím, kde, se to, kde to bylo na té Moravě, jak se to stalo, ten hurikán Hronín? Tam někde, že? Tornádo. To stačilo, že? A teď si vím, že tento rok se to bude opakovat na podzim. Jo? Ne na těch místech, kde to bylo, ale jinde. A přijde to prostě. A je těžké, když vidíš, že přijde nějaký tornádo, co ti mete barák, nebo prostě co ti převrací auta a tak dále. To neznáš jako Čech. Takže řekne, je to možné tady. Je to možné. To není tím, že ty jsi tady, jako v Československu nebo v Česku teda, že prostě jsi chráněna. Ta země tak nefunguje, když se otáčí. To je blbost, jako. Proč na dobu Africe sněžilo teď metr sněhu? No vidíš. Jsem to říkal, že se všechno obrácí, jako by ta planeta šla jiným směrem. A tvrdím, že se posouvá ve vesmíru planeta. Někdo řekl, ne pořád ve stejné osa, že Gabriel, nehybe se. Ne. Pohnula se zem. A to by se poznalo. No, že to poznáváš teďka. Jo? Na jedné straně vysychají různé řeky a tak dál. Na druhé straně někde z nebe padají žáby, což si nevysvětlíš. A někdo řekne, to je tím, Gabrieli, že přišel vír a vyfoukl žáby z rybníku a hodili do Brazílie. Blbost. Tak to není. To je znamení Boží. Úkaz Boží. I to, co se dělo teďka v těch povodních. A to ti říkám, to se teďka sklidní. Takže já tvrdím, že Češi a Slováci se nemají bát povodní už. Ano? Už ne. Ne. Ale spíš těch tornád nebo těch vichřic, že ty budou silné. Ano. Nebudou všude, ale přijdou někde na ty místa. To se týká podzimu. No. Já tvrdím, že třeba východ Slovenska jsem viděl zasáhnutý. A i západ, ano. Ono to, nedáš to tak tu definici přesně, třeba řekl, já bych řekl třeba Poprad. Jo? Já to vidím, ty města, jména. Ale já to řeknu vždycky tak do obalu. Tak řeknu východ, že? A to uvidíš, že to přijde. 10. měsíc to začne se pohybovat. Což je vlastně za pár dní. Tak, tomu vesmíru.
My se natáčíme koncem září. Přesně tak. A začne to chodit, ano. A přijde to. Pak jsem tvrdil, že některé ty síly naruší nějakou strukturu těch zemí, států. Někdo řekne, to je možná umělé, že, Gabrieli? Jo, já jsem zastánce toho, že ty teorie jako konspiraci jsou některé pravdivé. Tvrdím, že i to počasí ovlivníš. Určitě ano. Jde to udělat. Ale o to víc rozlobíš Boha. A ten ti to vrátí. Jo. Bůh se nedívá na to, mě se na to lidi ptají, musím to říct tady do kamery. Bůh se nedívá na to, že přijde tornádo a řeknu příklad, odnese to 20 000 nevinných životů. On to tak nevidí. Jo. On dělá to, co má být. Díval se snad Noé na to, že všichni pomřeli, povodeň obrovská, za vyplavený svět celý. Nedíval, že jo? A co chtěl udělat ten Noé? Žádné děti nebudou. A chtěl co? Zabít ty děti, že jo? Nakonec je uhájili ty děti. Proto žijou lidé. Proto jsme na světě. Jinak by jsme nebyli nikdy. Nikdy by nebyl svět už lidi. Proto si nikdo nedovolí, jako Gabriel to řeknu, vytvořit třetí světovou válku. Ne. Můžou strašit. Nebude. A když ať mi ukážou, čím chcou válčit. Jaderné zbraně nemají. Jenom zbraně hromadné v ničení. Rakety a tyto blbinky, ano. Bojové letadla, ale nemají jaderné zbraně. To jsou jenom jako zastrašující příklad. Ale ani jeden stát o sobě neví, jestli je má nebo nemá. Oni můžou vytvořit, že mají, ano. Ale žádný stát za posledních 50 let neví, jestli má také zbraně. Chápeš mě? Mm-hmm. Američan řekne, já nevím, jestli Rusové mají jaderné hlavice. Jo? No neví to. Zavolí Bidenovi. Tak oni dělají všichni, že je mají? A nemají. Nemají. Používali by vlastně bojovou techniku, jako známe za války. Ale tohle ne. Nikdo si nedovolí zničit svět. Ne. A víš proč? Ti by zničili sami sebe. O to nejde. Protože to drží anděle, Bůh, protože planeta není naše. Samozřejmě. A ty energie boží nedovolí, aby někdo zničil svět. Proč jsou mimozemšťané teďka velmi objevení, vyskytovaní právě v těch bojových energiích? Základny vojenské, že jo? Kde jsou zbraně? Proč? Tak oni to tam chrání, drží to, že? No jasně. A v případě, kdyby někdo chtěl vytvořit obrovskou válku světovou, okamžitě bude zničen ten stát. Víš, jaké mimozemšťané mají zbraně? Hodí laser, paprsek, a vymaže třeba příklad stát o rozloze Ameriky. Věř mi. To my můžeme se klanět. A co řekli mimozemšťané? V sumerském jazyce tomu pánu doktorovi, nějakých 12 let zpátky na Aljašce, chraňte se o to, abyste nás rozčilili, že? Sumerský jazyk, stará sumerština. My jsme tady vládci, ne vy. Tak pozor. No a co udělali oni? Tyto pravdy zatajili, aby se lidé co? Nebáli. Takže montujte se do vesmíru, pouštěte tam jaderné hlavice, jak to dělali Američani, a máte odvetu, že? Jste neslyšeli, jak ti Američani tam vypustili jadernou nějakou hlavici do vesmíru? Aby prý rozrazili světelné světlo tam, ohromné, před nějakou dimenzi. A co se stalo? Mimozemšťané to plývli naspět za pár sekund, že jo? Vybrané. No tak, kde chcou válčit? Možná v těch svých kovbojských barech. Tam je kamera? Nebo tam? V kovbojských barech a v hospodách. Jinak nikde. Tady bude jenom láska a mír. Říkáš, do konce roku to všechno skončí, se uzavře. No určitě. Ten systém podobný komunismu, čili sociální systém, bude na celé planetě? Evropa. A zbytek? Evropa. Zbytek ne, ti si budou držet svoje. Tak jak to mají doteďka, že jo? Tady má vládnout mír a láska, tak by to taky mělo být trochu ne, lepší módu. Ale proč jenom Evropa, státy, když to bude... Máš jenom pár vyspělých států, že jo? Ano. Finančně, ekonomicky, vlastně i zdravotní. Máš pár států, že? Ale všimni si, všude, kde přišel kapitalismus, přišly nemoci, bída, hladomor,
a těžké energie, že? Dobře, ale třeba ten, celý ten východ je systému kapitalismu, ať je to Japonsko. No. A proč tam by neměla nastat změna u nás v Evropě? Ale oni mají takový, ty řeš kapitalismus, oni to mají jako komunisticky myšlené všechno. Vždycky je to to, kdo to vede. Nepotřebujeme prezidenty, že ne? Potřebujeme prezidenty? Nepotřebujeme. Potřebujeme občanský průkaz? Nepotřebujeme, že ne? Proč se mám někomu průkazovat, kdo jsem? Na kartě tě vidí na pojišťovně, jo? V kartotece si skoro všude, v každé tyto, v lékárně ti mají počítači. Jdeš do obchodu, do potravin, chcete kartu? Nechci. Dejte mi adresu, když jste kupoval ponožky tady, dejte mi, kde bydlíte, na co, proč? Tak tě sledujou. Mm-hmm. A pak jsou tu energie nad námi, které spolupracují právě s tím mezi světem, kde udržují tu rovnováhu těch temnot. A ti tě vnímají. Jo? Někdo se ptá, Gabrieli, a jsou ty čipy? Že někdo přijde a jak Martěni dávají čipy? Já říkám, ano, jsou. Jsou lidé na planetě, kteří jsou skutečně unešení večer mimozemšťané. Ale to jsou ti zlí mimozemšťané, že? Mm-hmm. Co bádají ty lidi. Takže tady je čím dál méně, ta aktivita se zmenšila hodně od nějakých 50. 60. let, ne? Která aktivita? Těch temných mimozemšťanů, těch zlých mimozemšťanů. No, tak já tvrdím, že když vidíš některé ty státy, kde jsou ty těžké energie, tak tam je ta aktivita normální. Ale že se dali u stranou, je pravda. Mm-hmm. Ano. Ale jsou tu ti dobří mimozemšťané. Ty dobří jsou tu. Co nám nabízí, třeba řeknu takhle. Nabízí nám nový způsob léčení. Nabízí ti léky. Mm-hmm. Nabízí ti zvýšit energii zdravotnictví. To proč to dělají? Protože oni jsou někde před námi možná 8000 let. Mm-hmm. Ve vývoji. Planety, které jsou mimo, co nikdy člověk neuvidí. Vyskoukala. Jediný, kdo je vidí, jsou anděle. A jsou to ohromné světy, větší než naše planeta. Kde je nádherně láska, prostě nechápeš ty dimenze. Kdyby ses tam dostala, tady se nevrátíš. Za pět let by ti někdo řekl, poznáš Prahu, Alžbětko? Ty by řekl, jakou Prahu? Ne, vůbec ne. Jo? Chápeš to? Já vím, já jsem v těch světech taky nějaký čas pobývala. Do těch světů se dostaneš ve spánku. Těžko vrací, ano. Ano, i ve spánku tam přijdeš, jo? Že máš sen a začneš si ho vyprávět, co to bylo za sen, nebyl jsi někde a viděl jsi něco. A ty řekneš, to byl sen. Ne, je to pravda. Oni tě tam vemou. Myslíš, že by si zpamatovala, jak jdeš spát, no? Kdyby tě mimozemská bytost vytáhla z postele k ním do rakety, ano, řeknu, do nějakého velkého přístroje, a zkoumali tě, že ty to víš, jak se probudíš? Nevíš. Nevíš to. Nevíš to, máš jiné chování. Někteří se to pamatují. Čip možná někde za uchem, mm-hmm. Ano, světlo nějaké, mm-hmm. Pod kůži, a nevíš. A teď, kdo se to pamatovat má, tak se to pamatuje. Jo, ale oni tě vrátit. To nevymažou. No jasně, ale oni tě můžou vrátit, a taky tě vrátit nemusí, že? Mm-hmm. Ano, taky tě vrátit nemusí. A zůstaneš tam prostě. Přesně tak. Gabrieli, stalo se ti, že jsi se dostala na kosmickou loď, na mimozemskou loď? Vypadá to, že víš, o čem mluvíš. Že jsi to prošel? To je taková dobrá otázka položena. Každý člověk mohl projít tím, že byl na lodi. Jen to neví, jak to tvrdím. Ale ty si to pamatuješ? Já si pamatuju takové věci, ano. Já si to pamatuju, když mi bylo nějakých 11, 12 let, když jsem ještě teda nebyl Gabriel, ano, když jsem byl zcela v jiné energii jako člověka, tak pamatuji si, že jsem se probral, když jsem šel spát a bylo mi strašně horko. Jo? Viděl jsem obrovské světla a pískalo mi v uších. Normálně jsem měl otevřené oči, viděl jsem všechno a byl jsem v takové kouli, která měla takovou fialovou energii, světlo všude. Nevidíš nic. No tak dobře, tak jsem říkal, to spím, no pěkný sen, ano. Ale v zápěti jsem sahal na nějakou studenou stěnu. Jo. A tam jsem viděl takové ty postavy s těmi obličeji, které nebyly vidět, měly takové tvrdé rysy. Nemůžeš říct, je to mimozemšťan, protože nevíš, ano. Ale měli divné obličeje a byli vysocí. To určitě nebyli lidi. Minimálně 2 metry. Mm-hmm. A koukali na mě, ale všichni, když koukali, tak všichni zároveň za mnou, ano. A mluvili na mě velmi rychle, nerozuměl jsem. No a já se tenkrát bál a chtěl jsem utíkat a zůstal jsem přilepený nohama na místě.
To byli mimozemšťané. Protože když jsem se vrátil po tom domu, ano, tak já měl skutečně ty obrazy před sebou velmi dlouho, i půl roku. Pamatuju, že tenkrát jsem byl ještě na vyšetření psychiatrickém, protože jsem tvrdil, že jsem měl otisk na ramenou ruky. Měl jsem otisk na ramenou, jo. Ale jak dokážeš, že není tvůj? Že spíš a neuděláš, jo? Nedokážeš. Ale já jim tvrdil, že... To byla lidská ruka, ten otisk? Prsty jenom. Mm-hmm. Jo? A bylo to tam týden, že? A já jsem tvrdil i tomu doktorovi, že jsem skutečně byl v nějaké obrovské dimenzi rakety, kde jsem viděl minimálně 18 takových nějakých divných tváří. Nikdo na mě nemluvil. Všude šumilo ticho a takový průvan. Já když jsem pracoval na šachtě, tam byl takový průvan, tak jsem cítil, že na to vyjde ten průvan ze spodu. Jo? A velký průvan. To třeba i na tom letišti, když to cítíš někdy. Tak takhle jsem to cítil celou dobu. Ale šel se takový divný zápach. Takový zvláštní. Jo? To byla pravda. Já jsem nevěděl, kde jsem. Ale vím, že na mě mluvili. Kdyby se mě zeptal, jaké měli nářečí, tak ti nepovím vůbec nic, protože to nejde poznat. Vem si, že mimozemšťané, jako ty bytosti jiných planet, tobě rozumí. Ty můžeš mluvit, v jakém seš jazyce, on ví, co říkáš. No není to divné. Mm-hmm. On ví i to, co nechce říci a to, co zatajuješ, nebo na co myslíš. To ví také. Čte tvé myšlenky. Úplně definitivně. Vidí tě do hlavy. A to, že má rychlost blesku světla, je také pravda. Mm-hmm. Jo. I ty jejich lodě, ty manévry s těmi lodě, někdo řekne, my už začne mají doutníky nebo kruhy, není to pravda. Má všechno možný. Oni mají úplně jiné lodě, které nevidíš. Jsou průhledné, ve vesmíru jsou všude a světelkujou. Jo. Podívej, kdybys viděla od kosmonautů nebo od těch pilotů, ano, kteří létají ve vysokých výškách, tak bys viděla, že oni i ty kosmonauti zachytávali různé tyto lodě. Viděli to? Jo, měsíc, tak jo. Tam je život mimozemšťanů. Je to pravda, tam jsou prostě, jo. A bylo to jednou jedinkrát, nebo jsi byl vícekrát na... Já byl vícekrát. Vědomě, že jsi to prožíval. Jo, já byl vícekrát. Mm-hmm. No. A takové poslední setkání, to už bylo po tvé klinické smrti? Ne, poslední setkání právě to tvrdím. To bylo vlastně, jak jsem měl teďka v té Itálii, ano. Takže když mě vrátili, mm-hmm. No tam rok, když mě vrátili zpátky do toho života, jo. A byl jsem vlastně v tom království božím. I s těmi anděli. Jak jsem tvrdil, že jsem seděl v té prosklené obrovské místnosti. Jo. Jak mě Gabriel poslal zpátky do toho života. A já se probral vlastně, dá se říct, v marnici italské. Že? No, byli v šoku. Já měl amnezii pár dní. Tak já netušil, kde jsem. Ale vím, že potom, když mě dávali dohromady, tak mě přivázali každý večer, že pořád chodím z postele. Ale důvod byl jediný. To už jsem skutečně byl v té benátské nemocnici a už jsem byl při vědomí. Jo? Kdo jsem, co se stalo a tak dále. A pořád jsem viděl, jak přicházela za mnou jedna bytost a táhle mě tahla ven. Ven. A představ si, že se mnou prošla ven a já tam stál na obrovském průvanu, kde jsem viděl krásné stromy ovocné, nádherný sad zahradu. Nikdy jsem nebyl před tou nemocnici, jo? Na tom mám taky svědky. A viděl jsem i ty sochy andělů tam stát. Ale ta nemocnice byla velká, krásná. A ta bytost se mě táhla, tak zvedla takhle dlaně, udělala takhle přede mnou a já seděl s ním u stolu v jiném světě. Tak kde jsem byl? Jo, někdo řekne, Gabriel to měl halucinace. To bylo po operaci, to měl halucinace, určitě drogy tam brali do sebe, aby se dal dohromady, že jo? Ne. Když máš halucinaci, ty fní si, ale vnímáš, že se to děje z nějakého důvodu. Že ta halucinace ti může navadit, že? Skoč tam, neuděláš to. Jsi pořád při vědomí. Ale je ti divně, máš různé obrazy, že? Ale toto, když ten mimozemšťan tě někde veme, tak on tě nemusí odvést na kule. On ti dá ruku a seš tam. Oni velmi rychle pracují. No samozřejmě. Pojď se na Aljašku. Sdílel ti něco? Dal ti nějakou zprávu? Proč tě vlastně vytáhl z toho těla? Ne, akorát mi dal dlaně na hrudník a to bylo všechno. Takže tě léčil? Nevím, co dělali jsem. Dal mi ruku,
na hrudník. Tak když to byla záležitost srdíčka, tak asi tě léčil. Tak, mluvil na mě a potom jsem viděl jenom čtyři prsty, které mačkaly nějakou oponu, nějakou skříň. To bylo všechno. A pak jsem byl zpátky. Ty si to jako běžný jako neuvědomíš. Ty budeš tvrdit, že se ti to zdálo. Jo? Hmm. Stejně jako někdo doma alkohol v sobě, tak může mít různé pocity a vidění a řekne, byl jsem opilý. Ale ne, co když jsi zrovna skutečně byl někde u těch mimozemšťanů i jako opilý. Jen to nevíš. Oni mají jednu taktiku. Oni tě znají, ano, jméno, jakou máš energii, jaký jsi člověk, jaká jsi labilní, nelabilní bytost. A oni proti tobě vystaví jejich léky, které mají, že přes tebe hodí takovou clonu, to nevidíš, to tě zakryje, jak do obalu, a oni tě mají tam, kde tě chcou mít. Jo? Takže jim řekneš úplně všechno, co chcou vědět. I když jim nerozumíš. Ale najednou se berou slova, co jim chceš říci. Jako když děti vidí třeba Mikuláša a mluví k němu, tak ty s tím mimozemšťanem, i když se ho můžeš bát, mluvíš všechno. Víš o tom, že ty mimozemšťany mají jednu takovou věc. Oni tě můžou zatáhnout kamkoliv, a ty se můžeš bát, ale jim to nevadí. Oni strašně rychle reagují. Oni tě testují, oni ti dávají do nosu sondy. Jo? Obrovský drát do nosu, který ti dá až přes oko do hlavy. Nalévají ti do očí různé tekutiny. Já jsem to zažil. A o co jim šlo? Co u tebe chtěli zjistit? Testují tě. Mm-hmm. Ale představ si, že jsi přivázaná a líje ti do oka nějakou bílou tekutinu, tak se bojíš, jo? A nemůžeš se bránit. Mají sílu. Pak ti píchají do těla různé dráty. Necítíš to, ale vidíš to. Jo? A pak vemu nějakou obrovskou třeba skladbu nějakých jehel a píchnou ti to třeba přes koleno. A nebo vytahují z tebe něco. A něco ti dávají. No já tvrdím, že oni testují lidstvo. Ty taky, nebo nějaký vědec, nebo já nevím, přírodovědec, kdyby objevil třeba nějaký nový druh kobylky, nebo cokoliv, ano, většího, že jo? Co udělají ty věci? Zkoumají to, ne? No, zkoumají to. Nemusí mu ubližovat, zkoumají, berou vzorky a tak dále. Toto dělají ty mimozemšťané. Pak se na tebe dívá, oni zase mají ty oči takové krásné. Lásky plné. Neublíží ti. Ale jsou ty dimenze, kde jsou mimozemšťané, co tě nevrátí už. A je jedno, jestli můžeš. Nechají tě ve své lodi korábu, kde jsi zabalen v takové, jak kdyby plastelině. To je pravda. Nemůžeš se pohnout. Jsi normálně, jak když jsou děti mateřské, jako v mateřství, v plodové vodě. Vybav si to, že jsi v nějakém korábu a je kolem tebe taková síť a jak kdyby jsi byla v nějaké gumě plastelině, slizké. Jako v Matrixu myslíš? No a kolem tebe je dalších tisíc takových lidí. A vidíš obrovské propasti do hloubky. No, co na co budeš myslet? Spím? Nespíš. Unesli tě mimozemšťané. Pamatuj, že každý rok jsou unešení lidé. A hodně. A ztrácí se hodně lidí z planety. A pořád se o tom píše, že? Nikdy je nenajdou. Jo, Bermudský trojúhelník je jedno takové sídlo pro mimozemšťany, kde oni přijíždí. A těch míst je více. Akorát to nazvali Bermudský trojúhelník. Protože to spojují vlastně s těmi energiemi, že? Oceány a tyto. Ale já tvrdím, že těch míst je velmi hodně i v Africe. A ten Egypt ani nemluvím. Ten je přímo propojený. A já věřím jedné věci. A možná lidi to budou vnímat jako já. Že v tom Egyptě jsou napojení, zkrátka, na vesmír i na ty mimozemské civilizace a komunikují spolu. Vím to. Je to pravda. A někdo řekne, ale ty swingy a to stavěli dělníci. No jak? Měli tam jeřáb, autojeřáb, kdy? Tahali to v ruku, 2000 chlapů táhlo už jeden šutr, dvoutunový, pětitunový. Vystavili to do přesných energie, do přesných úhlů. A ještě pyramidu, která vede přímo na střed, na měsíc. A ty vidíš na měsíci fotku, kde je úplně stejná pyramida a propuje se stejně. Jak je to možné? Pamatuju, oni z toho vesmíru věděli, kde si mají založit svoje energie. A je to právě měsíc. Ten měsíc není odhalený celý. Jsou tam obrovské náleziště. A našli tam z kamenele obrovské náleziště i bytosti. Jo. Je různých domů a všeho.
a obrazu mimozemšťanů. Je to pravda. To by se musela zabývat tím, že jo, a studovat a tak dále. Ty se nikdy nedostaneš do vesmíru tak, jak bys chtěla. A kdyby si chtěla jít na měsíc, jak bys tam šla? Možná, že bys koukala, že? A možná i v tom Egyptě. Proč tě nepustí v tom Egyptě tam, kam mají? Proč tam máš vojáky? Nedovolí ti to. Ty můžeš tu swingu a všechno obdivovat z dálky nějakých možná 50 metrů, ale nedostaneš se dovnitř. Tam se dostanou jenom ti, co mají ty věci a bojí se také. Pamatuješ, jak tam umřelo těch 5 lidí před 4 roky? Mm-hmm. Jeden po druhém. Každý, kdo naštívil Tutanchamona, zemřel. No a proč? Tutanchamon přece jasně řekl, když zemřel. Ten, kdo mě přijde obtěžovat můj klid, zemře. Takže tam umřelo nejenom 5 lidí, ale minimálně takových 700, o kterých nepíšou. Každý, kdo ho chtěl vidět. Takže Egypt je napojený na vesmír, ne? A i my, že jo? Gabrieli, ještě se vrátíme k tomu, že teda jsou, ty vidíš katastrofy pro tento podzim a říkáš, že ale ještě v tomto roce ano. Nastane obrovský zlom, obrat. Tak. Že světlo vyhraje. To znamená, že to musí nastat na konci roku. No, na Vánoce třeba. Podzim začne, že už to teďka začíná. To už jsem i včera říkal, když jsem vysílal, že přichází vlastně ty anděle na planetu společně s panem Ježíšem. Ano. Ty zástupy andělů. A že to se tu bude prorážet tu temnotu a to zlo. Tím pádem to stejně budeš poznávat, ty jako člověk. Budeš to vidět. A budou ti to ukazovat i v televizi různé také energie a všechno, co se děje. Jo. To není jenom o těch katastrofách. To je i o té radosti. Jo? Najednou ti budou ukazovat nový objev jiných stromů, co tady nebyly 1000 let. 5000 let. Jo? 1 000 000 let. Nebudu to znát. No? Budou tady nové přírodní úkazy. Ano. Budou se zvedat hladiny moří. To je taky znamení vlastně. Proč se to děje? Různé jeskyně a hory budou zničené. Spadnou. Představ si to. Ne. No, tak si představit. No? Proč by měly zemná hory spadnout? Protože se změní energie, póly, ano. A protože to má pro něco být. Mm-hmm. Řeknu třeba příklad, ano. Je tady, já nevím, Afrika, ano. A tady je třeba, dejme tomu, já nevím, Francie, jo. Nebo Egypt, jo. Španělsko. A teď tyto státy mají své a tak dále, že jo. Ale najednou se třeba Egypt posune do Francie, že? A Francie do Egypta. Dovedeš se před... Ne, a proč by to světelní dělali? Tak, je to fantastické, takové... že jo? No to je... To se stane, Alžbětko. U toho zemře tisíce, sta tisíce, ne, možná miliony lidí. Ne. Neber to tak, že se to přesune jako na lodi, že to jede, ano? Nebo autem, taxikem. Taxikem. Energicky se to přesune. Jo, takhle. Ano. Ne fyzicky. Ne, ani hory nebudou padat fyzicky. O, budou hory se propadat některá. Budou. Já to vím, Peru a Kostarika. A tam taky lidi. Já vím. No, ty můžeš za nějakou katastrofu? Ne, mě jde o to, že příchod světla si představuju bez destrukce, bez ničení. Ale počkej, toto je budoucnost. To není teď. Ty skály a toto, ten pohyb. Bavíme se o tomto roce? Ano, tento rok je úplně krásný, ano. Příchod světla. Tak. To, co přijde, já tvrdím, jako by ti přišel Bůh domů. Jo? Nebudeš to chápat, nebudeš tomu věřit. Samozřejmě, že pořád budeš vnímat některé negativní energie zprávy. Jo? Protože ten svět běží, že jo? Točí se. Dobře, ale pravděpodobně skončí války. To asi je první, co nastane. Určitě. Já tvrdím, že ta válka, třeba řeknu, jak je teďka Ukrajina a Rusko, je vlastně založena na vidělcích, ano, finance. Každé zbrojní je velký obrat finanční. Ale to, že by už měla dávno skončit, nebo že už, já říkám, že už je konečná, tak jde jenom o jednu věc, že oni prostě se chcou domluvit, že? A když jedna strana se nedomluvá, tak se pořád dělá to, co se dělá, ano? Hmm. Ale ani jedna strana z toho nezíská. Ztrácí ho, že jo? Co nejhorší je, že můžou za to nevinní lidé a umírají nevinní lidé. Ale i ti vojáci, když umírají, je to ztráta, že? Velká, obrovská.
Každý život je ztráta velká. A je jedno, jaký ten člověk je. Tak proč by se mělo někomu líbit, že tam umřelo, já řeknu třeba v tom Libanonu teďka 80 lidí, jo? Že tam Izrael dělá útoky. No proč to dělají? To jsou právě ty temnoty, které toto vyvolávají proti tomu světu. Jo? Přesně tak to je. Viděla jsi olympiádu, že jo? V Paříži. V zahájení. A moc ne, ty jsi to určitě sledoval. Jo, já jsem to viděl. A? No tak jsi tam viděla, co tam bylo, že jo? Ta ceremonie. Však to byla Sodoma Komora. A proč to dělali? Uctívali Satana. A přivolávali ho sem, že? A proto ta Francie získá to, co vysela. Také. No můžou to být povodně a můžou to být vychřice. A zemětřesení. Já tvrdím, že Ameriku zasáhne zemětřesení. Jedno z největších, co bylo. Určitě. Takže jestliže jsme viděli Los Angeles, jak se houpaly mosty, dálnice, no tak můžeš vidět, že třeba i v Japonsku spadne obrovská část lidí do zemětřesení silného. Tam je to taky časté, ale když ti tam vypukne zemětřesení o sile, nevím, 8,9, to už máš co dělat, že? Bude to. Uvidíš. Toto všechno přijde. Jenže člověk nemůže tak uvažovat. Když si ráno dívíš, když si sedneš k televizi ráno, jo? Co tam vidíš? Samé bláboli, ano? Politika pak jsou zprávy a ukaž mi jedny pozitivní zprávy. Sam jed. Sama rakovina. Furta mluví o všech negativních věcech dokola. Už neukazují ani ty krásné věci, jako narodilo se telátko v JZD Slušovice třeba, ano? Nevidíš. Už tam vidíš jenom ty válečné energie. Ano. Choroby, zátěže, že, lidstvu? Ano. A když to je málo, dobře, přidáme, hrozí za 20 let hladomor. Jo. A lidé si řeknou, za 20 let hladomor. Oni neuvažují, jestli tady budou, ale už se bojí, že umřou hlady. To jsou lidi. Anděle nemají takové starosti. Anděle přijdou a řeknou, Gabrieli, dneska ve svém vysílání udělej toto prohlášení. Podívá se na tebe, to máš z Boží brány. Ahoj. Kdybych to vyprávil někomu, tak se bude smát, že? Ale já to řeknu a ono to skutečně přijde. A anděle vidí, proč to dělají tady ty věci. Jo? Je to prostě pravda. Takže já očekávám tento závěr roku, abych řekl divákům, já očekávám lásku, světlo, teďka ustálení na té Ukrajině boju. Nebude to už tak, jak teď, ano. A já dokonce tvrdím, že všude, kde jsou ty nějaké válečné akce, že se to ukončí, ne kvůli svátku vánočním, ale protože to tak má být, jo? Dostanou jiné upozornění, že jo? Když máš někde válku, řeknu, a přijde na ten stát, třeba na obrovské zemětřesení, vypočti si to. Postihne to třeba 2 miliony lidí. Co ten stát udělá? Přestane válčit, jo? No a to dělá pán Bíček. Naše láska. Vy budete válčit, počkejte. To je má planeta pro vás. Je to pravda. Lidi neví, jaké mají rozdané karty. Kdyby se spodívala na svůj osobní příběh do té smrti u andělů v kanceláři, jak jsem ho viděl já, tak koukáš. Je to jako, když doktorovi a sestra stojí a vytahuje plechovou kartoteku, že jo? Vaše jméno? Jo, ročník. A anděle to mají stejné, akorát, že se tě neptá, vytáhne tvoje jméno a řekne, tady v tomto roce máš těžkou chorobu, chceš se jí vyhnout? No ty koukáš na něho. No, tak ti poradí a pošli tě zpátky. Proč někteří lidé vidí anděla, nebo je navštíví anděl, třeba i v tom nemocnici, jo? Hlavně ty nemocní lidé těžce, nebo děti. A proč někteří lidé to nevidí? Protože nejsou připraveni. Musí první to poloviší se to prozářit ty, kteří to vnímají a cítí, že? A potom to rozdělí na další a další. No. Takže Bůh láska a tyto Vánoce budou nádherné. To tvrdím. I s tím sněhem, jak jsem říkal. Výborně. No. Budeme se moc těšit. Gabriel, ještě něco na závěr. Co byste chtěl sdělit divákům? Divákům na závěr? Ano. Já bych chtěl odkázat těm divákům jednu důležitou informaci. Anděle tvrdí,
že nemají lidé stále hledat války, potíže, rozbroje mezi sebou. Nemají řešit hodnoty materiální. Nemají se každý den ptát na své zdraví. A běhat a zhánět informace, jestli tady budu za rok, za dva a tak dál. Mají se vyhýbat všemu, co jim snižuje kvalitu života a přináší jim nespavost. Protože nespavost je spojena taky s anděli. Ano. Když někdo nespí, bere prášky, tak jenom proto, že anděl do něho komunikuje, co má změnit. Ten člověk má starosti a ten anděl mu radí, ale ten člověk to nepřijme, nevnímá to, že jo? Takže poradit diváku můžu to, aby sledovali skutečně pěkné filmy, kulturu a ti, kteří mají nějaké napojení na anděle a neumí se propisným andělem, aby začali komunikovat s anděli tak, že malujou obrazy, pastelky a na výkres malujte doma u zapálené svíčky, vždycky modrá svíčka, anděle. Mluvte s nimi a oni se propojí s každým. Oni to tak dělají, ty anděle. Jo, to bych chtěl zkazat divákům, aby byli šťastní, zdraví, protože pro mě je jediná hodnota, která nejde zaplatit, a to je zdraví. Úcta, láska, pokora. Pokud nemáš pokoru, nemáš zdraví. Pravda? Je to tak, to jsem divákům chtěl říct. Protože nic jiného není důležité na tom světě. A je úplně jedno, jak tady budeš, ano. Někdo se probudí a řekne, tak zítra mám 35, kolik ještě 20 roku bych tu mohla vydat 40, no. Jo, už uvažujou, tak proč? Uvažuje, že to má, je to zbytečné, protože vidíš, co se děje. Člověk se těší domů, jde z práce a najednou přechází přechod, buchne do něho auto a je po něm, že jo. Divné. No, protože celou cestu, co šel domů, se těšil a nevěnoval pozornost ani svým krokům. Proto říkám, lidé by měli věnovat hlavně pozornost, když se probudí ráno, tak zůstat sedět a naslouchat svému duchu. Jo, co budu dneska dělat, kam chci jít? Pomodlit se, říct si děkuju za to, že jsem otevřel oči. Bože, miluji tě. Ochraňuj mě, prosím, ano, nadále. A jdu konat dobré věci. A musí se tím řídit, ale. Jo? Bůh je schovývavý, protože je láska největší. Jo? A miluje tě neskutečně. Kdyby normálně, já to tvrdím takhle, kdyby normálně lidi měli oči, jako já, že vidím ty anděle. A já bych to přel každému. Aby skutečně viděl, když jde třeba jen do obchodu, kolik andělů prochází s lidmi. A dívají se na tebe, když je vnímáš. Oni tě vidí. Jo? Aby ty lidé viděli každý den toho anděla krásného, i toho svého strážného anděla. Radovali se z toho. Protože když tebe někdo potká na ulici, podá ti ruku, obejme tě. A je to člověk. Máš krásný pocit, že? Neptáš se, proč to udělal, znám ho, byla jsem si někde neznám. Máš hezký pocit a ten člověk ti řekne, přijde hezký den, já mám dneska radost, se mi narodil vnuk. Proč to dělá? Protože tu radost přenáší anděli na ty lidi. Lidé se mají usmívat a radovat se každý den. Neřešit hlouposti, protože to je k ničemu. Člověk řeší hlouposti, háda se, je útočný, je agresivní, doma je hnusný k manželce, dětem, ale v zápětí, kdy v 45 dostane rakovinu, slinivky nebo čehokoliv a je v té nemocnici, tak co vidí? Všichni ho pouští, kromě rodiny. Ano, nevnímá kamarády, přátelé, co ho milovali, že? I zdravotníci mu podávají jenom léky, ale nechávají ho v klidu, pravda? A ten člověk začne být smutný, začne se bát, ale najednou ty schovývavý boží poslové anděle jsou v něho. A on si má mluvit každý den. Jo? A anděl mu řekne, neboj se, za 14 dní odcházíš a já tě odvedu. A ten člověk to ví, a když ta rodina přichází do nemocnic, tak se ptají a třeba ten člověk řekne, já viděl anděla, že umřu za chvíli, ale že se nemám bát. No ta rodina řekne, už plouzní z těch léků. Chápeš to? Když něco nemáš reálně dokázané, fotografie, osobní setkání, nevěříš tomu? Ano? Já viděl ty anděle od 5 let. Pořád jsem někde byl na psychiatrii. Už to jsem toho měl dost, že? Tak jsem mlčel. Ale teďka zase reálně vidím ty posty světla. Kolik jich tu je? Co miliarda více? A vem si, kolik těch posů světla je v dětských
centrech nemocných, nemocnice, cokoliv. Ano. Anděle chrání všechno, i školky. Má to důvod. Ano, jo? Určitě. Protože už v té školce jsou děti světla, které jednou budou významné třeba. Že? Takže toto je pravda. To jsem chtěl říct si divákům. Určitě. Moc děkujeme. A těšíme se na příště a ať jsi zdrav a plný síly. To přeju i já tobě, Alžbětko. Děkuju. A až se příště potkáme, tak si dáme pořádný zákusek, ano? Protože se bude blížit příchod světla. Ano, a protože budou se blížit vlastně pomalu vánoční svátky, že jo? No to ano. Tak těm divákům dáme krásný dárek vánoční. Ano? Určitě. Alžbětko, tak se těším. Opatruj se. Taky. A uděláme krásné povídání. Tak jo, měj se krásně. Taky. Děkuju divákům také.